Eva je nominovaná. Ta letos moderovat nemůže. Takže musíme rozhodnout... Mareš! Už jsme zkoušeli. Moderuje tou dobou zahradníka roku v Šumperku. A jo, on je zahradník roku. Co, Eben? Padám do hlasovky. Háma, turné. Kraus. Přichází Jan Kraus. To si nemůžeme dovolit. Tak hledáme dál. Tak pojďme vylučovací metodou. Co by měl určitě splňovat? No, tak asi žádný skandály, že jo? Pak nějaký základní přehled o hudební scéně. A taky by měl mít nějaký přesah k mladým lidem. Hele, a co Mikýř? Sláva, hurá, no tak já napíšu Mikýř a jdem dom. Kdo nebo co je sakra Mikýř? Mikýř, ne? No, když to teď vidím, tak asi nic. Hele, dáme rychle oběd a pak to rozsekneme. Jo. No já mám třeba bratránka, který by to klidně odmoderoval, a dobře. Wow. Děkuji. To spoustu věcí vysvětluje. Dobrý večer. Já jsem Martin Mikiska a budu dnešní večer uvádět, i přesto, že mě většina z vás pravděpodobně v životě neviděla. Na začátek by bylo dobrý si říct, že já nejsem profesionální moderátor, nejsem profesionální zpěvák, určitě nejsem profesionální herec. Jsem člověk, který si občas na internetu dělá srandu z přemotivovaných a manipulativních lidí. To mě ale určitě nekvalifikuje pro moji dnešní roli moderátora. Reakce mýho okolí na tuhle novinu byla identická. Nemáš strach, že to nezvládneš? Je to na český, musí to být solidní. Mám šílený strach. Ale mě osobně hrozně uklidňuje něco, co pomáhá lidem vyrovnat se strachem z divokých zvířat. A to je uvědomit si, že producenti se mě bojí výrazně víc, než se bojím já jich. Vystrach ale rozhodně... Vystrach ale rozhodně mít nemusíte. Producenti aktivovali totiž interní protokol s názvem Bezpečnostní opatření určené činit eliminaci krize. Zkráceně tomu také říkáme bouček. V režii se nachází také toto až teatrálně velké červené tlačítko. V případě mého selhání vězte, že dojde k jeho stisknutí. To spustí speciální mechanismus, který dopraví Libora na pódium. Ten v plynulosti naváže a celý večer zachrání. Nyní, abyste byli taky klidní, já vám ukážu, jak celý systém funguje v praxi. Jarda Jágr není národní klenot. Není to tak. Jaromír Jágr je národní poklad a dokázal to v pondělí, kdy dokázal setrvat s Kladnem v extralize. Jasné, že dnes večer tu nebude, protože s Kladnem ještě slaví a my mu na dálku přejeme samozřejmě hodně zdarů a hodně radosti. A mimochodem není to jediný národní poklad. Třeba Leoš má dneska narozeniny, toho taky zdravíme. No a 2. května budeme slavit 80. Petra Jandy. Myslím, že všichni pohromadě. No, Děkuju moc, Libor, on to byl jenom test, já jsem jenom chtěl ukázat. Libor Bouček! Já jsem chtěl samozřejmě ukázat, že celý systém funguje, ale chtěl jsem se zeptat, když už tady seš, tohle je standard teďka televizní na ty živáky? No, tak já už dělal skoro všechno, teď už jenom visím, no. Jo, no tak ono to dává smysl. No. A máš ještě pro mě nějakou radu takhle z začátku? Tak jedna jediná rada, nenech si v úvodu vstoupit do řeči cizího moderátora. Jo. Ale... Díky. To už je asi. Dobře. Tak můžeš se jít připravit dozadu, já jsem taky klidnější, že všechno funguje. Jo, díky. Děkuju moc. Dámy a pánové. My můžeme začít dnešní večer. Vítejte
Dámy a pánové, i vy, diváci u televizních obrazovek, vítejte znovu po roce u předávání cen Anděl, a to i díky partnerům pořadu, kterými jsou Coca-Cola, Česká televize, Evropa 2, Intergram, OSA a Národní galerie. Děkujeme. Já osobně jsem s prvním interpretem dnešního večera uzavřel v zákulisí pakt. A ten pakt byl, že pokud se stihne připravit na vystoupení předtím, než mi dojde připravený text, tak ho zavalím láskou. V opačném případě ho budu do smrti nenávidět. A vidíme, že nechce moji lásku. Ale to vůbec nevadí. To je možnost pro mě vás bavit. Tak už je ready. Výborně. První kapela tohoto večera, Mirai.